Vážení přátelé Diskuvier, vítejte, já jsem Kubrt a dnes bych vám rád něco řekl o rozšíření vzestup Fenrise pro diskovou hru Sight. Pokud neznáte diskovou hru Sight, koukněte se na mé dojmy, které jsem točil asi před 14 dnama. Je to úplně úžasná hra, atmosférická, přesto je to euro. A Sight vzestup Fenrise je třetí velké rozšíření této hře a podle všeho i poslední, protože ty rozšíření byly plánované jako nechci říct trilogie, ale od začátku měly být tři a tohle je třetí. Jedná se o rozšíření, které přináší do hry příběhovou kampaň. Kampaň, ve které vy procházíte nějakým příběhem od začátku až do konce a ta kampaň se má skládat z osmi her. Pro mě je trošku složité vám tu hru víc ukázat, protože vy postupně, jak ji hrajete, tak objevujete další a další věci. Vám se odemíkají další věci, které do té hry zařazujete, ta hra se nějak vyvíjí. A když já vám to řeknu, tak vám pokazím zážitek z objevování. Já jsem se rozhodl předtím, než jsem to šel hrát, že vám natočím krátký unboxing, abyste viděli, jak to uvnitř té krabice vypadá. Tak koukněte se na to. Pokud vám z krabice Sight vzestup Fenrise budu chtít něco ukázat, aniž bych něco nevyzradil, něco nespojilnul, tak ten pohled bude relativně krátký. Tak se aspoň užijeme pohled na tu krabici, která opět obsahuje unikátně nádherný kresby od Jakuba Rozalského. A pojďte se chvíli dovnitř. Tak. Vybavím na vás dvě kostky. Myslím, že se nemusíte bát, že by se z hry Sight stala kostková hra, ale přece jenom k čemu ty kostky slouží, vám úplně říct nemůžu. Aha, sumula, sorry. Staré pytlíků. Ty jsou již vždycky. Tady jsou záznamové archy, na kterých si zaznamenáváte postup v kampani, vaše úspěchy, vaše výhody, vaše modifikace. Další na řadě je knížka pravidel pro toto rozšíření, a nejen knížka pravidel, ale je to i příběhová knížka. Takže na určité stránce uvidíte nápis zde přestaňte číst a vlastně dál bych vám to ani neměl ukazovat, takže je tam nějakých 8 postupných instrukcí pro 8 postupných misí. Některé ty mise mají určité varianty, takže celkově, kdybyste počítali tady stránky a mise, tak najdete víc než 8, ale tak, síň slávy. Podobně jako v základním Sightu, i zde si můžete zapisovat úspěchy, kdo s kým, jak uspěl, ve které epizodě, co se komu povedlo. Ať už teda buď to pro kampaň nebo pro hru s jednotlivými moduly. Tady jsou punchboardy, jsou takový ty vyplokovací archy a na všech deskách může být vyzrazen děj. Neplokejte je, dokud k tomu nedostanete pokyn. Neplokejte, jako palec nahoru, že nikdo začal ten termín fakt používat. Každopádně je tam 6 takových archů a já vám je nemůžu ukázat, protože to zásadně vyzrazuje tu kampaň příběhovou. Takže tak je ta pouze první stránka s varováním. A tady už jsou jenom krabičky s tajným obsahem A, B, C, D a E. Tak, to je všecko z obsahu krabice Vzestup Fenrise, co vám takhle můžu ukázat. Takže sami jste viděli, že jste toho moc neviděli. To rozšíření bylo prezentované jako celkem jako velká příběhová kampaň. A plus, že tam jsou nějaké, řekněme, modifikace, jak to nazvat, moduly. Moduly, které budete moct zařadit do hry Sight. Mně
ta příběhovost slíbená nadchla až tak moc, že jsem se rozhodl naskočit do sajtu. Já jsem tomu dlouho odolával a řekl jsem si, to teď, když tam přijde příběh, já jsem na ty příběhové hry, tak to bude úplně něco pro mě. A nějaký ty modely jsem úplně neřešil, řešil jsem prostě kampaň a příběh a nějaký větvení a skrytý obsah a podobně. To je něco, co mě jako fakt jako nalákalo. A já po zahrání toho rozšíření, já nechci, že jsem zklamaný. Nechci, že jsem zklamaný, ale když jsem o tom rozšíření čet, tak jsem si v hlavě vykreslil něco jiného a to něco jiného asi bylo lepší. Takže nejsem zklamaný, ale na základě toho, jak se to rozšíření prezentuje, jsem si vykreslil, vysnil něco možná trošku jiného. O co tady jde je, že ten příběh je celkem takový strohý, je jednoduchý, není nějak úplně moc objevný a takový jako jo, že ty koupíte si detektivku, na začátku někdo umře, nečekaně, pak ho hledají, toho, kdo ho zabil, nečekaně a na konci mi to zahradník. Jo, takže jako si to přečtete, ty dva dny s tím strávíte, ale že byste si to zařadili do nějaký jako vitríny nejlepší literatury, to asi úplně ne. Takže to je asi jako příběh ze vstupu Fenrise. A ten vývoj, ten dopad na tu hru samotnou, pokud máte rádi site, ten původní site základu a baví vás a chcete si ho zahrát víc, tak nebudete zklamaný. Ale prostě počítejte s tím, že v rámci této hry budete hrát 8x site. Není tam nic, co by to vzalo, otočilo to vzhůru nohama a nejednou to z toho udělalo úplně jinou hru. To úplně bohužel ne. Co se tam děje je, že vy dostáváte do hry postupně ty moduly, které jsou taky samostatně, řekněme, hratelné, že si můžete zařazovat do toho sajtu. Takže tu vám to mezi dvěma hrama tam frkne modul tenhle ten, mezi epizodou 4-5 vám tam frkne tenhle ten modul a spíš to na mě působí, jako, že ta krabice měla být prezentovaná jako 11 modulů do hry site s tím, že jako navíc k tomu je nějaká jako kampaň, která vás s těma modulama naučí a nějaký hezky tematicky odprezentuje. Jo, jakože ty moduly jsou jako dobrý, pokud vás radí site, tak vás zaujmou, jsou tam moduly, které jsou fakt dobrý a myslím si, že s nima bude brát celkem často. Pak tam jsou nějaký jiný moduly, které třeba někoho jdou natchnou a mě přijde jako jo, dobře, proč ne, ale nepotřebuju je. Ale z té kampaně jsem prostě neměl nějaký pocit, že bych si z toho set na zadek a nějak mi to úplně uneslo. Prostě hrál se site a nějaký velký překvapení se nedostavilo. Ba naopak se nám stalo, že jednu hru, protože tam byly nějaký podmínky vítězství, já s tím trošku jinak řekněme, podmínky ukončení ty epizody, takže jsme ji dohráli třeba za 20 minut. Tak jdeme, pokračujeme. Takže celkově, když to shrnu, mluvím tu celkem dlouho, ta příběhová kampaň pro mě byla lehkým zklamáním, jak po té stránce toho příběhu, toho, jak byl napsaný, tak i po stránce toho vlivu na tu kampaň. Ani se mi nějak nepodařilo vžít se třeba do té role, kterou jsem během té kampaně měl. A ani jako nevím, proč ty tvůrci udělali. Představte si, že hrajete kampaň, já nevím, až někdo udělá hru fotbalová liga. A vy si na začátku zvolíte tým a řeknete si, jo, tak já budu hrát za Příbram. A najednou prostě po třetím utkání vám pravda řeknou, jo, pokud chcete ty týmy jako si vyměnit, aby vás to jako nenudilo, tak si skvěle vyměníte. Jako. Takže najednou hrajete prostě za Brno, jako proč ne, tady má Brno, pak máte Český Budějovice, pak se najednou to stane, že se objeví, že váš trenér je lump, takže najednou vás koupí prostě Plzeň, takže nehrujete za Plzeň. A chybí mi tam vůbec jako ten důraz na to, abyste se s tím nějak jako zžili. Vy si to, ano, vy si ten svůj národ nějakým způsobem modifikujete, vy ho vyděláváte peníze, řekněme, nějako, dáváte tam nějaký modifikace infrastruktury, modifikace mechů a to s váma jde od epizody do epizody. Ale to nemění nic na tom, že jednou můžete být prostě tenhle ten a pak se to nějak prohodí a zase tenhle ten a mě to hrozně to prostě vadilo, že já jsem se chtěl vžít do té jedné strany a za tuto prožít od začátku do konce a to, jak to bylo nalajnovaný, jak to bylo naskriptovaný, tak mě to úplně nesedlo. Druhý problém trochu vidím možná v balanci, já už jsem zmínil a je to i v
těch lístečkách, v tom záznamu té kampaně, takže mě nekamenuje, že to je spoiler. Tam to je napsané, že tam jsou dva druhy modifikací. Modifikace infrastruktury a modifikace mechů. A pokud se vám týře stane, že někdo si koupí modifikace infrastruktury, což je něco, co máte prostě furt před sebou a každou hru vám to prostě pomáhá, a nikdo jiný si koupí modifikaci mechu, což je zase něco, jako co si můžete vzít do té hry, nemusíte a místo něčeho jiného a pak na to musíte čekat, třeba to ani neodemknete, tak v tu chvíli si myslím, že ten, kdo má tu modifikaci infrastruktury, tak vám prostě jako ujede. Že to je taková věc, že pokud se na začátku té kampaně, v té první, druhé hře pro něco rozhodnete, pro nějaký směr a někdo pro nějaký jiný, tak si jako myslím, že má jako trochu výhodu, jakože, že to pak může těžit. A ač o vítězí té kampaně rozhodne prakticky jen ten, kdo vyhraje tu úplně poslední misi, tak prostě mu to dá boost a dá mu to výhodu, což byla druhá věc, která mě jako trošku zamrzela. Takže jak to zakončit? Když se budete koukat na recenze tohoto rozšíření, tak jsou absolutní. Jo, všichni to hrozně chválí a jsou z toho nadšený. Takže je to rozšíření určitě výborný. Pokud máte rádi site, chcete hrát site, chcete se to trochu rozšířit, určitě si tohleto rozšíření zahrajte. Ty moduly tam jsou skvělý a ten příběh si taky užijete, pokud od něj nebudete čekat jako já něco na úrovni 7. kontinentu. Takže je to dobrý, to rozšíření, jenom zase chci říct, jak jsem k tomu přistoupil já, co jsem očekával a co jsem nedostal a proč možná jsem pak byl trochu zklamaný. Takže to je za mě všecko. K rozšíření vzetu Fenrise pro fanoušky sajtu podle mě je téměř jako nutnost, ale pokud nejste fanoušky sajtu a začal vám tato rozšíření hlodat, že byste si k tomu třeba do sajtu naskočili, tak buďte obezřetní, jo? Takže tak, to je závěrem. Tak zase někdy příště, na viděnou, naslyšenou a ahoj.